Čusán, rybařky, rybáři, rybařčata. Tak vás vítáme na našem dalším videjku o rybaření a nacházíme se v Ostravě Hrabové. To ani není poznat, že jsme v nějakém městě a ten se rybník jmenuje jak? Pílík. Pílík, přesně tak. A máme tady totiž dva ty rybníky. Je to pílík 1A a 1B, ale teď se nacházíme konkrétně na 1A. Jo, jak vidíte, můžete podívat, úplně nádhera. Úplně krása. Jo, je to úplně krása. Když jsme neslyšeli tu blanici, tak ani fakt nevíme, že jsme někde u Ostravy nebo něco takového, jo, je to nádherné. Sice po stranách, když se podíváte, je to úplně zarostlé, takže jsou tam jenom pár míst, kde se dá vlastně nahazovat, kromě tady toho, co jsme objevili. Jo, jinak cesta úplně šílená, jo, to byl úplně tankobrom. Ten vám natočíme, jak pojedeme zpátky, to uvidíte, out to door, prostě pojede, úplně to skáče, vymolí a tak. Že máme terénní vůz, jinak bychom se sem vůbec nedostali. Dobrá, takže jdeme na to, rozbalíme verce a jdeme chytat, co? Jo. Tak jdeme na to, Tak a máme verce tady nachystány, jak můžete vidět, ty položené. Tady máme pěkný podběráček, vedle tohle domlouvátko, kdyby nějaká rybička se umoudřila konečně se chytit. No a už jsme si tady nachystali těstičko, jak můžete vidět. Krásná kozice, celé pívá. Úplně peckový. Máme odhodné ostrejdy, stěší na odrosti. Tady máme takovou krásnou vanilkovou, hotové už čestičko, jak cukroví to voní. Takže si jdem připravit ty pruty. Very good, nice. Tak, takže těsto máme teda připravené, tak jdeme si to dát na ten háček, ty věci. Tak, tady máme krásně husté, takové tvárné těstíčko, které si na to naňahňáme. Jo, je to taková plastelinka skoro. Tak, pěkně. Super, takovou šišečku uděláme, nebo kuličku, když se vám to povede. Perfektní. Pak máme ruce a dáme ještě něco na háček. Tohle jsme dali, tak jsme na krmítko. Krmítko průběžné. Pro ty, kteří neví, tak jako já se nevěděl. Tak, takže jdeme na ten háček. Tady ho máme. A na to si třeba dáme něco takového. Jo, to mám zase od kamarády Rudíka, po domácku dělané takové pletky z rohlíku a různě takhle navoňané. Jo, to plitím kapříkům a všem rybičkám strašně chutná. Teď se ještě trefit, neprobodnoucí prst, bude úplně super. Jsme tam a k tomu přidáme třeba kukuričku. A od toho kapříka to trošku laká, to co má rád a cidá do zubaka. Tak, no, dáme kukuřičku, pěkně, tak, hlavně ten háček trošku čouhá, jo, vidíte, musí čouhá, aby se měla za co ta rybka chytit. Tak, tak ruce umyjte, můžeme vzít a můžeme takzvaně nahodit. Tak, takož jakož, šup, trošku si to namotáme. Pojď nahoru, pojď, tak. Tak nám to stačí. Šupy hezky. Odbrzdíme. Doufám, že si to nechytnu za auto. A bude to dobré. Tak. Já budu se snažit to hodit někde tak normálně. Uvidíme. Se hodí trošku doprava víc, to se měl hodit doleva, nevádí. To všechno naučíme. Přitáhneme, ať to máme natáhnuté. Perfektní. Ještě natáhneme. Trošku. Tak. Šupneme sem. Tady nám to už piští. Dále přitáhneme. Zátěž, ať nám to trošku ten vlasec napruží. Povolíme brzdičku. Naopak. Tak. Kdyby to chytla rybička, s tím trošku poplavka. Tak. První prut máme. Tak jdeme na ten druhý.
A ten druhý háček. Mám takovou vychytávku tady udělanou, kde je takový, já nevím, šroubení, na které já můžu přidělat bojlísek, takže vám to pěkně ukážu. Bojlísek je tahle koule. Krásně voní. Taková jahodová. Sám bych do toho hryznul. Tak a to krásně našroubujeme, nějak se pokusíme hezky doprostřed našroubovat. Tak, už se to chytlo a už se to krásně kroutí. No, to potom bude tak snad se vznášet trošku nad vodičkou. Mělo by to dělat takový ten efekt, že se to bude ve vodě vznášet takhle. No, to bude na zemi a to bude nad tím a takhle by to mělo plavkat, jak ten kapr půjde, tak to takhle ze spod pěkně rajbne. Ale aby ho to trošku nalakalo ještě, trošičku, tak dáme, ať nám to ladí, kukuričku tuhle, ne, jsme hodili na zem, tak nevím, čuňata, a vezmeme tuhle. Ne, on to tam hezky probodneme a uvidíme, jak to půjde. Tak nějak to probodneme možná, pokud se sami neprobodneme. Tahle nejde, dobře, dáme menší. Nějaká rozpadla, nějaké rozpadlé máme. Jo, trošku to půjde, dáme trošku bokem. Tak, no, uvidíme, jestli tam zůstane, když ne, tak nevadí. Tak, tady hodíme pár, jo, vidíte, že krmíme i tak. Bavíme se toho, to nechceme, takže nakrmíme rybičky, když je nechytneme. Takže dáme si druhý nához. Teda musíme trošku více vpravo. A pak by přišla nuty. No jo. Ne. Šup. Opět tady asi nechytí hůz. A teď to musíme hodit trošku doprava. Děkučky, jdeme na to. Nechytil. Super. Je si to nezamotat všecko. Šup to tam, šup to sem. Tak, zapneme si lupátko, dáme zavažíčko se světýlkem. No, trošku ubereme pipátka, ať to tak nepiští. Ubereme brzdu, nebo takhle povolíme, chcete-li. Tak, no. Čekáme na ty mocné kapry. Zatím ani ťuka, opět, ale tak, aby jsme je trošku donutili, ty ryby, slavné, tady, do stravy, jo, chápete, ne, no tak, jdeme na to. A krmíme je trošku, jim dáme do pusky, mají chuť, tady takovou pšenici s vařenou kukuřičkou. Pěkně si zahráme na Barta Simpsona, budeme střílet plaky. A budeme se snažit to trefit někde, kde jsme si to nahodili. Rozumíte? Takže asi tam nikdy. Dvakrát. Tak. Raz. Tak. Druhou stranu. Kam jsem si tady trefil, myslím, ne? Nevím. Ne? Vadí. Já se trefím tady po druhé. Ty ryby tu nalákám. Opa. No, myslím, že je dobré. Tak vám to tak normálně v krusu díme, ne? A teď najednou ráko. Kýpora, kýpora. Vidíte si? Máte nějaká trubka asi? Jo, která to tady potom čerpadlo se tlačí v vodu a opustíče ten lidí, kde ho nevím, co to mám jinak vysvětlit. Normálně teď nevím, jestli to je dobře, že nám to přejeme a pomůže ty ryby trošku tady probrat, a nebo nám je to odežené, no. Tak uvidíme, no, to jsme ještě nezažili, tak to je taková novinka. Tak jsme opět naši tradici dodrželi, počet ryb nula. Je, ale to nevadí, snad jedno se nám to povede, každopádně. Tady byl krásný výhled, aspoň pěkné počasí, nebylo nám horko ani zima, že povzdálí panorama tam hory s
co víc si přát. Každopádně příště půjdeme na ten pilík 1B, tak snad se nám to možná povede. Takže uvidíme, teď zbalíme vercajk a ukážeme vám tu outdoorovou cestu, kterou se vydáme, jak jsme slíbili. Takže když se podíváme tam tím směrem... Už se na to hodně těšíš, to bude jízda jako na autodráze. Já, tak jdeme na to. Připravení? Jedem. Tady to je taká pohoda. Ale tam dál to bude masakr. Už to vidím. Začíná ojezd. Tam to bude jako ojezd. Taky pěkný šupek. Zatřepeme. To nebyl takový zážitek jak pro nás, bo my jsme zvyklí jenom po asfaltu. Jo. Tak příště u dalšího videjka Max a Martin na rybách. Tak čauko! Čauko!